eminentní posudek na tento posudek a ten posudek znovu řekl, že to nebude mít žádný negativní vliv na životní prostředí. Takže já jsem se dostal jako politik do velmi těžké také situace, že já vím, že tam je velká odezva nebo velké protesty proti tomu. Na druhou stranu mi určitě potvrdíte, že v té oblasti se štěrkopísky těží několik desítek let a jsou velmi blízko toho jímacího území Bzenec. Nic se nestalo, nikdy to nebylo ohroženo a najednou tam přišel konkurenční projekt a teď ho vůbec nechci hodnotit a objevily se tyhle ty problémy. Takže jsou na to různé názory, nicméně k tomu, co jste se ptal, ještě mám 2 minuty, ta rozkladová komise je stanovena, je stálá, ta je jmenována stále, pouze se v rámci té rozkladové komise se třeba neúčastní všichni její členové, a většinou tak řekněme 70%, ale ty členové jsou jasní, jsou jmenovaní už 4 roky, nebo v některých případech ještě déle. Za druhé, stanovisko té rozkladové komise podle informací, které mám, předpokládám, že bude vydáno nejpozději v průběhu března letošního roku, teda zdůrazňuji. A budu se jim řídit, pane kolego, vaším prostřednictvím, pane předsedající, protože zatím nikdy se nestalo, že bych se neřídil stanoviskem své rozkladové komise. Ujišťuji vás, že tu problematiku beru velmi vážně, protože troufám si říct, že toto vedení, nebo to vedení Ministerstva životního prostředí, které jsem reprezentoval i v tom minulém období, vůbec přineslo problematiku sucha jako základní problém České republice. A samozřejmě toto je jedním z těch bodů. To znamená, byl bych blázen a sám proti sobě, kdybych se nesnažil ze všech sil hájit zdroje pitné vody, v tomto případě velmi vzácné podzemní vody. Jenom v tomto případě, prosím, vemte v úvahu, že do toho nevstupuje ministr tím, co chce nebo nechce, ale že do toho vstupuje ryze odborný proces EIA. Nicméně, ať to rozhodnutí rozkladové komise dopadne jakkoliv, tak je samozřejmě soudně přezkoumatelné i ta EIA a soudně přezkoumatelné je i rozhodnutí báňského úřadu o povolení dobývací činnosti. Tedy je tady ještě několik dalších opravných prostředků a já si myslím, že nakonec to téměř jistě skončí u soudu a soud si bude dělat další odborné posudky, zda má pravdu jedna či druhá strana, ale já to budu hájit ze všech sil. Děkuju. Děkuji panu ministrovi a táži se pana poslance, nemáte doplňující otázku, takže já nyní dávám slovo paní poslankyni Pavle Golasowské, která bude interpelovat pana ministra zdravotnictví Vojtěcha Adama ve věci nedostupnost vysoce inovativních léků a připraví se paní poslankyně Jana Krutáková a pan ministr Pelikán, který bude interpelován. Děkuji za slovo. Vážený pane ministře, vysoce inovativní léky užívají v Česku tisíce lidí. Tyto léčivé přípravky jsou určeny pro boj s rakovinou, roztroušenou sklerózou, Crohnovou chorobou a řadou dalších nemocí. Tyto léky nemocným výrazně prodlužují život, zpomalují průběh chorob nebo je přímo léčí. Nicméně Ministerstvo zdravotnictví údajně připravilo novelu vyhlášky o veřejném zdravotním pojištění, která má rostoucí náklady na tyto léky omezit. Podle odborníků tato opatření omezí přístup pacientů k inovativním lékům, čím se výrazně zhorší jejich dostupnost, která u řady nemocí již nyní není dobrá. Vážený pane ministře, ptám se vás, zda se chystáte přijmout tuto novelu vyhlášky, přestože její důsledky mohou mít negativní vliv na kvalitu života a zdravotní stav pacientů s výše zmíněnými nemocemi? A za další, zda budete jednat s pojišťovnami ve prospěch pacientů, a to zejména těch, kteří si z finančních důvodů nemohou nákladnou péči zajistit z vlastních prostředků. A pokud ano, tak v jakém termínu? Děkuji za vaši odpověď. Tak já děkuji, dobrý podvečer všem a nyní má slovo pan ministr Vojtěch Adam. 5 minut. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, vážená paní poslankyně, k té vaší otázce skutečně
Tato novela vyhlášky byla připravena na Ministerstvu zdravotnictví, byla připravena za mého předchůdce, já jsem ji zdědil, zatím není přijata, byla poslána do meziresortního připomínkového řízení, já jsem se skutečně rozhodl tu vyhlášku stáhnout. Z mého pohledu není to zaprvé ani systémové řešení, to, co ta vyhláška navrhuje, ta změna skutečně z mého pohledu může vést k omezení dostupnosti těch vysoce inovativních léčivých přípravků. V tomto s vámi souhlasím, takže skutečně jsem se rozhodl tu vyhlášku stáhnout. Myslím si, že obecně problematika těch velmi drahých centrových léků i těch vysoce inovativních léčivých přípravků je velmi diskutovaná, problematická z hlediska růstu nákladů na tyto léky. My musíme řešit samozřejmě takzvanou nákladovou efektivitu, to znamená, musíme skutečně posuzovat ty léky v kontextu toho, jaký přínos reálně mají pro pacienta, protože není možné asi hradit všechny léky, které jsou nové. Musí skutečně mít ten přínos odpovídající těm nákladům. U těch vysoce inovativních léčivých přípravků je ten problém, že ta nákladová efektivita není prokázána a přiznává se tam takzvaná dočasná úhrada po dobu 3 let, kdy ty data jsou sbírána. Pokud bychom přijali tu vyhlášku, tak v zásadě by tato možnost byla ztracena pro pacienty, což může být například u pacientů se vzácnými onemocněními problém, kde skutečně ty léky jsou velmi drahé. Pro jednoho pacienta například léčba stojí 20 milionů na rok a podobně, ale myslím si, že musíme těm pacientům toto umožnit. Já jsem se o tom bavil i se zástupci pacientské rady, která je zřízená na Ministerstvo zdravotnictví, ti z toho mají také obavu, stejně tak odborné společnosti, takže po všech těchto podnětech a diskuzích jsem se rozhodl tuto vyhlášku stáhnout s tím, že na Ministerstvu zdravotnictví připravujeme komplexní revizi stanovování cen a úhrad léků z veřejného zdravotního pojištění, kde chceme právě řešit i otázku těchto takzvaných VILPů, ale nejenom, je to i otázka takzvaného paragrafu 16, to znamená úhrady léků v těch výjimečných případech, ale obecně i stanovování cen a úhrad léků v rámci správního řízení u Státního ústavu pro kontrolu léčiv, kde podle mého názoru úplně ten současný systém, který byl přijat někdy v roce 2008, to znamená funguje aktuálně zhruba 10 let, nefunguje dobře. I z hlediska nějakého mezinárodního srovnání se pacienti u nás dostávají pozdě k těm novým lékům, jsou překračovány zákonné lhůty pro posouzení té nákladové efektivity, takže já se na to chci dívat systémově, máme v legislativním plánu připraven skutečně novelu zákona o veřejném zdravotním pojištění, kde provedeme komplexní revizi tohoto systému, tak, aby se ty léky dostávaly snadněji k pacientům, rychleji než doposud. Takže to k tomuto. Děkuji. Tak já děkuji. Chtěl bych se zeptat paní poslankyně, jestli má doplňující otáz. Nemá, takže se posuneme dál. Nyní tedy prosím paní poslankyni Krutákovou, která bude interpelovat ministra Roberta Pelikána ve věci střetu zájmu a centrálního registru oznámení. Děkuji. Tak dobré odpoledne všem. Vážený pane ministře, chci vás jako bývalá starostka, které je samospráva stále velmi blízká, interpelovat k zásadní úpravě aktuálního znění zákona číslo 159/2006 sbírky o střetu zájmu. Tento zákon ve své současné podobě v řadě ohledů zasahuje do osobních práv a zejména práva na soukromí tisíců dotčených osob z řad starostů, místostarostů a členů obecních rad tak, že doslova destabilizuje uspořádání obecní samosprávy v České republice. Dle citovaného zákona byli v nedávné době výše uvedení veřejní funkcionáři donuceni se příznačně veřejně vysléknout prostřednictvím registru oznámení, kam vkládali svá majetková přiznání. Uvedeným zákonem došlo k téměř absolutnímu zásahu nejen do jejich soukromí, ale i do soukromí třetích osob, standardně například manželek či manželů,
kteří tento atak do soukromí museli strpět z titulu manželství, na jehož základě vzniká společné jmění manželů. Dochází ke zveřejnění informací o jejich osobním majetku, dokonce retroaktivně, tedy zahrnuje majetek nabitý před přijetím veřejné funkce bez časové a věcné souvislosti s jejím výkonem. S ohledem na zcela neregulovaný přístup do dat zveřejňovaných registrem oznámení je nutno zmínit, že jeden z mnoha absurdních nároků na rozsah majetkových přiznání je povinnost uvádět v registru oznámení cenné věci movité s hodnotou nad 500 tisíc korun, které povinná osoba získala před výkonem veřejné funkce. Veřejný zájem takového zveřejnění a jeho souvislost s případnou identifikací střetu zájmu je zcela nejasný a jediný dosud prokázaný důsledek tohoto opatření je akutní ohrožení povinných osob a jejich rodin ze strany zločineckých skupin lupičů. Pane ministře, mám dvě otázky. Kdy plánujeme... Já vás budu muset přerušit, já se omlouvám. Prosím pana ministra o odpověď. Tak obtížně se mi odpovídá na otázky, které jsem neslyšel, ale nějak si je snad umím domyslet. A předpokládám, že paní poslankyně se chtěla zeptat, kdy už to zrušíme. A odpověď je, že zatím se k tomu rozhodně nechystáme. Já bych chtěl zdůraznit, že tady přece nejde jenom o starosty, že tady jde také o nás, o poslance, o ministry, že jsme na tom všichni stejně. Všichni jsme se museli, jak vy říkáte, vysvléknout do naha. No, naštěstí pro vás všechny zůstávám oblečený. Ale všichni jsme museli podat ta majetková přiznání. A já myslím, že to tak je dobře, protože prostě všichni nějakým způsobem rozhodujeme o veřejných věcech a existuje nebezpečí, že této své moci budeme zneužívat ke svému obohacení. A považuji za správné, abychom transparentností našich majetkových poměrů ukazovali, že k žádnému takovému zneužití nedošlo. A připadá mně zvláštní tvrdit, že když někdo musí uvést svoje movité věci v hodnotě vyšší než 500 000 korun na jednu věc, tak je tím nějak zásadně poškozován. Dámy a pánové, o jaké věci se jedná? No to je auto. Autem člověk většinou jezdí. Když jim jezdí, bývá viděn a každý ví, že je jeho. Pak už jsou to snad jenom nějaké drahé obrazy. No, buď máme mimořádně umění milovné starosty, anebo to nebude zas tak velký problém. Takže já se přiznám, ačkoliv ten zákon se nepsal na naše ministerstvo, ten se psal tehdy na úřadu vlády a z úplně jiných důvodů jsme s ním tady ve sněmovně měli leceké potíže, že s touto jeho částí já jsem spokojen a nevidím žádný důvod na něm cokoliv měnit. Děkuji. A to jsem tedy také jeho adresát, chci zdůraznit. Tak já děkuji, zeptal bych se paní poslankyně, jestli chce doplnit svoji otázky. Děkuji. Já jenom tedy opravdu doplňující otázku, jestli plánuje ministerstvo vyhodnotit dopady novely zákona o střetu zájmu a pokud ano, v jakém časovém termínu. A opravdu není možné zajistit přístup do registru oznámení jen k adresné žádosti. Tak děkuji. Prosím pana ministra. Děkuji. Tak my u všech zákonů, které máme v naší gesci, tak kontinuálně vyhodnocujeme jejich efekty a pozorně sledujeme, zda fungují tak, jak si zákonodárce představoval, zda v nich nejsou nějaké nechtěné, nečekané efekty, problémy. Takže pochopitelně to bude stejně, nebo je to stejně i u tohoto zákona, zatím je úplně velmi krátká doba, ten systém se teprve rozbíhá, takže určitě se budeme muset nějakou dobu počkat, než uvidíme, co nám reálně přinesl. Druhou otázku jsem zapomněl, se omlouvám. Jo, a promiňte, já se opravdu omlouvám, ty adresné žádosti. No, upřímně řečeno, od toho si, ti, co si o to něco slibují, tak by stejně ničeho nedosáhli, protože my to tam dnes máme pro tu jinou kategorii osob, to jsou většinou státní úředníci. Jediný efekt je ten, že naši úředníci tráví mnoho času tím, že rozdávají loginy
k těm individuálním žádostem, a těch individuálních žádostí je stejně tolik, že se to stává anonymním. Nemluvím o tom, že ten, kdo se jednou k těm informacím dostane, tak je může volně postoupit dalším osobám. Takže to by určitě nikomu, kdo chce více chránit své soukromí, nepomohlo. Děkuji. Tak já také děkuji a nyní tady mám pana poslance Jakuba Michálka, který bude interpelovat paní ministryni Dostálovou ve věci zrychlení stavebního řízení a zlevnění bydlení. Dobrý den, pane. Děkuji, pane předsedající. Já to vezmu jako takový video vzkaz pro paní ministryni, protože paní ministryně je omluvena. Tak já bych se chtěl dostat k problému, který máme v hlavním městě Praze, kde jsem byl já zvolen poslancem. A to je, že v důvodu současného nastavení legislativy, zejména ve stavebním řízení, tady stojí byty a nájmy obrovské částky. Když se podíváte na mapičku, která je i veřejně dostupná na webu, tak v hlavním městě Praze, když vydělím cenu bytu průměrným ročním příjmem, tak dostanu index 15. To znamená, 15 let, kdybych dával všechny svoje vydělané peníze a měl průměrný příjem, tak vydělám na průměrný byt v Praze, pokud teda nebudu jíst samozřejmě a dělat cokoliv dalšího. Tenhle ten index v Brně jenom pro srovnání je 10, v německých městech je kolem 10, v Holandsku a tak dále je kolem 10. V Praze je to 15. Je to podstatně více a jednou z těch příčin je, že tady velmi špatná situace na trhu se stavebnictvím, s novými byty a podle dat, které máme k dispozici, tak ceny bytů za poslední dva roky vyrostly o 30%. My si myslíme, že to je velký problém. Já bych se chtěl paní ministryně zeptat, co s tím bude dělat. Já osobně bych jí chtěl doporučit, aby na úrovni třeba vládního návrhu zjednodušili postup pro stavební řízení, aby bylo zavedeno jedno kontaktní místo pro stavaře, digitální oběh spisu, jednotné stavební řízení a předjednání s veřejností a příspěvek developera na rozvoj obce. Můžeme se srovnat třeba s Dánskem, kde mají 7 procedur v rámci stavebního řízení a trvá to průměrně 64 dní, zatímco v České republice máme 21 procedur, čili 3x tolik a trvá to 247 dní. Čili vytváříme prostředí, které nedokáže reagovat na poptávku po nových stavbách. Děkuji za odpověď. Tak, paní ministryně tu není, tudíž bude odpověď doručena písemně. A nyní poprosím paní poslankyni Věru Kovářovou, která bude interpelovat ministra Šmída ve věci dodržování novely autorského zákona ze strany kolektivních správců. Pardon. Vážený pane ministře, v loňském roce přijatý zákon číslo 102/217 ze sbírky, který novelizuje autorský zákon, přináší řadu prospěšných změn v autorském zákoně, který prospěje nejenom obcím a městům, ale i dalším uživatelům autorských děl. Mnozí starostové protestovali proti razantnímu růstu autorských poplatků ze strany OSA. Schválení zákona je významným milníkem pro vztahy mezi nositeli autorských práv a uživateli děl, neboť narovnává hospodářskou soutěž a umožňuje uživatelům autorských děl i obcím a spolkům žádat, aby poplatky nebyly skokově navyšovány. Zákon také zprůhledňuje činnost kolektivních správců a poskytuje široké veřejnosti právo na zásadní informace. Dovoluji si vám položit dvě konkrétní otázky. Za prvé, zkontrolovalo Ministerstvo kultury splnění zákonných povinností u kolektivních správců stran dodržení pravidla nezvyšovat sazby odměn kolektivními správci nad zákonné limity? A za druhé, spolupracuje ministerstvo s Úřadem na ochranu hospodářské soutěže při dodržování pravidel hospodářské soutěže? Mám na mysli především nezneužívání dominantního postavení kolektivních správců, zejména ze strany OSA. Děkuji za odpověď. Tak já děkuji, poprosím pana ministra. Vážená paní poslankyně, milé dámy, vážení pánové, když se nastoupil na ministerstvo kultury, byla problematika autorského zákona jednou
z priorit a je jednou z priorit. Víte, že připravujeme novely autorského zákona a věřím, že s vámi budu v budoucnosti v tom následujícím roce o těchto novelách hovořit. Ale nyní teda k tomu dotazu. Ministerstvo kultury si po účinnosti novely autorského zákona v rámci dohledových pravomocí vyžádalo od všech kolektivních správců informaci, zda právě v jejich případě nenastala situace podle bodu 8 přechodných ustanovení, tedy zda zveřejnili přede dnem nabytí účinnosti návrh sazebníku, platný pro období po nabytí účinnosti zákona. Z jejich odpovědi vyplynulo, že ustanovení se týká kolektivních správců Intergram, OSA a OOAS. K těm jednotlivým správcům. K žádosti kolektivního správce Intergram vydal dne 5.1. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže souhlas s novým sazebníkem v kategorii A a v kategorii M tak, jak bylo požádáno. Přitom se zabýval také přiměřeností výše sazeb odměn, zda jsou tedy sazby odměn dle sazebníku 2017 v přiměřeném poměru k hospodářské hodnotě plnění poskytovaných kolektivním správcem a srovnával rovněž výši odměn uplatňovaných kolektivními správci v jiných členských státech Evropské unie, konkrétně na Slovensku. Pokud se týká kolektivního správce OOAS, tak tam žádost, kterou tento kolektivní správce dal na ÚHOS 3.10.2017, doposud podle našich informací nebyla dosud vyřízena, takže nemáme informaci, jak to vypadá. Složitější situace je s OSOU. Ochranný svaz autorský odkazuje na svoji komunikaci s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže a dovolává se, že mu úřad sdělil, že k řízení podle předmětného přechodného ustanovení nemá kompetence. Faktem je, že my jsme se právě v tom případě v oblasti, v případě s Intergramem dohadovali s ÚHOSem a teprve po našem dohadování s ÚHOSem se ÚHOS uvolil tuto kompetenci vykonávat. Ovšem pro nás samozřejmě tenhle ten původní postoj Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže není jako pro orgán, který je zodpovědný za dohled nad výkonem kolektivní správy, relevantní. A proto jsme kolektivního správce OSA opakovaně vyzvali ke splnění své povinnosti požádat úřad o souhlas s návrhem sazebníku. Následně bylo vůči kolektivnímu správci OSA zahájeno řízení o porušování povinností kolektivního správce podle paragrafu 102 odstavec 2 písmene B autorského zákona. To vyjádření OSA očekáváme do konce ledna, pokud jej neobdržíme, zahájíme správní řízení. Pokud se týká nových povinností kolektivních správců stanovených zákonem zejména ve věci transparentnosti a povinnosti vůči zastupovaným nositelům práv, je ministerstvo se všemi kolektivními správci v kontaktu a můžeme konstatovat, že průběžně je to plněno. Pokud chcete další informace, jsem připraven vám je podat, pokud je budu vidět okamžitě, pokud ne, samozřejmě po konzultaci se svými náměstky. Děkuji. Tak já také děkuji. Chtěl bych se zeptat paní poslankyně, jestli má doplňující otázku. Prosím, doplňující otázku. Děkuji za odpověď, pane ministře. Mám doplňující otázku. Jelikož problémy s růstem sazeb se objevily především na straně OSA, je možné, abyste to i nabídl, poskytnout například podvýboru pro kulturu informace o ministerstvem provedených opatření vůči tomuto kolektivnímu správci? Děkuji. Odpověď je velmi jednoduchá, samozřejmě. Pokud o to požádáte, jsme připraveni tuto informaci podat. Tak já také děkuji. A než přistoupíme k poslední interpelaci, tak tady mám nějaké omluvenky. Takže omlouvá se mi pan poslanec Bartoš z jednání sněmovny dnes od 17.30 do konce jednání z pracovních důvodů. Dále se omlouvají poslanci Kolařík a Profant z pracovních důvodů od 16.30 do 17.15. A omlouvá se také pan poslanec Kobza dnes mezi 16.07 a 19.00 z důvodu jednání. Tak
A nyní přistoupíme k poslední interpelaci na dnešní den, kterou má pan poslanec Rakušan na pana ministra Dana Ťoka ve věci zrušení tendru na mýtný systém. Prosím, pane poslanče. Tak děkuji vám, vážený pane předsedající. Vážený pane ministře, jako poslanec bych vás chtěl požádat o zásadní změnu tendru na mýtný systém, po kterém volají především dotčené obce a kraje České republiky, a to v podobě zrušení zpoplatnění téměř 900 kilometrů silnic prvních tříd. Uvědomujeme si, že na jedné straně má mýtný systém přinést až dvojnásobný výnos právě díky rozšíření mýta, na straně druhé ovšem stojí devastace silnic a druhých a třetích tříd spolu s především hlukovým zatížením a v neposlední řadě je snížena i bezpečnost v obci. Představitelé dotčených obcí ležících na přímých objízdných trasách shodně volají po zrušení tohoto zpoplatnění. V opačném případě se budou s velkou pravděpodobností potýkat s obrovským nárůstem kamionové dopravy. Například dle analýzy svazu Sdružení místních samospráv budou takovými obcemi Kněžmoz, Boseň, Zákupy, Bohatice na objízdných trasách silnic 1/16 či 1/38 a mnohé další. Chtěl bych ještě upozornit, že souhlasné stanovisko napříč politickým spektrem k tomuto vyslovili i zástupci krajů České republiky, například slovy hejtmanky Karlovarského kraje. Pane ministře, moc bych vás požádal jménem obcí, jménem Sdružení místních samospráv i Svazu měst a obcí České republiky k takové úpravě parametrů mýtného tendru, která by uchránila obyvatele dotčených ohrožených obcí zátěží z nadměrné kamionové dopravy. Relevanci tohoto požadavku opírám i o stanovisko Asociaci krajů České republiky vyslovené hejtmankou Karlovarského kraje. Děkuji. Tak já také děkuji a poprosím pana ministra o odpověď. Vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážený pane poslanče Rakušané prostřednictvím pana předsedajícího. Já jsem v poslední době mediálně vyzýván k tomu, abych udělal krajně nezodpovědný krok. A to je krok, že zrušíme tendr na mýto a vypíšeme nový v jiných parametrech. Abych řekl, proč je ten krok nezodpovědný, tak já trošku udělám exkurs do historie, aby jsme si řekli, proč je tam těch 900 kilometrů. Jestli si dobře vzpomínáte, tak už když jsem nastoupil do pozice ministra dopravy, tak jedním z mých úkolů bylo, že mám vypsat technologicky neutrální mýtný tender na nového provozovatele. A když si vzpomenete, tak ta debata byla, že neutrální tender znamená, že se umožní, aby se do toho tendru mohli přihlásit dodavatelé i jiných technologií než stávající mikrovlnné technologie. Byla velká debata a ty debaty byly mediálně velmi vyostřené. Co to znamená, že má být ten tender technologicky neutrální? Já tady mohu říct, že v začátcích té debaty já sám jsem zastával stanovisko, že není potřeba rozšiřovat to zpoplatnění. Nicméně bylo argumentováno, že pokud nespoplatníme větší podíl silnic prvních tříd, dokonce tady byly návrhy, ať jsou to všechny dvojky a trojky, ať jsou pod mýtem, přestože by to bylo ekonomicky nevýhodné, tak jsme došli dopravní experti koaličních stran minulé vlády k tomu, že by se mělo určit ta technologická neutralita, že to rozšíření na jedničky bude někde mezi 850 kilometry a 3000 kilometry. Mohu říct, že dopravní experti sociální demokracie a KDU-ČSL spíše tlačili na 3500 kilometrů, my jsme chtěli tu hranici nižší. Náš odborný poradce, což je firma Deloitte, tak ty určili, že z tohoto rozsahu je nejvhodnější 900 kilometrů. A já si myslím, že to je docela dobrá hranice, přestože jsem původně nechtěl, protože si musíme uvědomit, že to mýto na těch jedničkách nemá jenom funkci výběru těch peněz, ale má i funkci, že zabraňuje vlastně tranzitní dopravě.
protože na dvojkách a trojkách můžete zabránit transitní dopravě podle paragrafu 12, ne, promiňte, abych to řekl, paragrafu 24a zákona o pozemních komunikacích tím, že tam dáte prostě značku zákaz transitní dopravy. A druhá věc, prostě ta jednička, na jedničce nemáte jiným způsobem, jak transitní dopravě zabránit, a například, když si vezmete, tak na jedničkách se objíždí právě placené úseky dálnic. Když spoplatním ty úseky na jedničce, neznamená to, že budou řidiči kamionů vyhledávat další nespoplatněné úseky na dvojkách a trojkách, protože základním parametrem toho řidiče kamionu není, aby se bloudil po českých zemích, je, aby projel českými zeměmi co nejrychleji. Takže když rychle projede po jedničce, tak ji využije, ale když bude spoplatněna, tak pravděpodobně zůstane na té dálnici a bude platit mýto tam, kde ho platit má. A jenom chci říct opravdu ještě dva důvody, proč to ten tender nelze v současné době změnit tak, že by se vyminulo těch 900 kilometrů. Předně to má dva důvody. Předně první důvod je, to nejde udělat tak, že změníme tento parametr a pokračujeme v soutěži. Musela by se soutěž zrušit a zahájit nová. Zahájíme-li novou soutěž bez těch 900 kilometrů, už to tedy nebude technologicky neutrální, a bude to soutěž jenom na mikrovlnný systém, který pravděpodobně bude favorizovat současného provozovatele, protože kdo dá lepší cenu než ten, který to 10 let ve stejném rozsahu provozuje. To je první moment. A druhý moment je, uvědomte si, že do konce prodloužení smlouvy se stávajícím provozovatelem Kapsch je 23 měsíců. Jestliže já potřebuju 14 měsíců na implementaci nového systému, tak jestli dobře počítám, zbývá mě 9 měsíců. Za 9 měsíců vytvořit novou soutěž s jinými parametry a nejdříve vysoutěžit poradce a potom vysoutěžit celou tu soutěž za 9 měsíců je prostě nestihnutelný termín. Jinými slovy, říkáte, že to, že se nebude vybírat mýto po roce 2019, zaplatí prostě daňoví poplatníci a já jsem krajně proti tomu. Děkuju. Tak prosím pana poslance o doplňující otázku. Tak já především děkuju panu ministrovi za věcnou odpověď, za vysvětlení té problematiky. Byl bych rád, kdybych mohl sdílet jeho optimismus, že nebudeme na těch malých silnicích druhých a třetích tříd potkávat kamiony, které se samozřejmě budou v rámci úspor snažit ty jedničky objíždět. Ten stav takový bude, jako teď objížděly dálnice, jenom se to posune na ty dvojky a trojky. Nicméně je to pohled do budoucnosti, samozřejmě nejsme schopen ani vy, ani já to přesně predikovat. Mám jednu konkrétní otázku. Byl byste, pane ministře, prosím, ochoten přistoupit na tu variantu, že k vyhodnocení těch spoplatněných 900 kilometrů bude ustanovena vámi pracovní skupina, ve které budou zástupci jak Asociace krajů České republiky, tak Sdružení místních samospráv, tak i Svazu měst a obcí České republiky. Tedy příprava pracovní skupiny, která skutečně vyhodnotí dopady zpoplatnění silnic první třídy po jejich zavedení. Děkuji. Tak já také děkuji. Prosím, pan ministr, jestli chce odpovědět. Chce? Určitě chci. Víte, já tady chci říct jednu věc. Já si osobně myslím, že každý kamionák má základní zájem projet tou republikou co nejrychleji, ten, co dělá tranzit. Na druhé straně, ano, může se stát, že když tam má někde překážku, tak to objíždí. Já chci nabídnout, pokud chcete takovouto skupinu, já už jsem nabízel i jinou skupinu, tak jsem ochoten vás tam přizvat a můžeme to posoudit v těch jednotlivých úsecích. A já vám naopak ještě nabízím, že z hlediska gestora, ten, který řídí metodicky silničně správní úřady, vám budu chtít pomoct, pokud se může takovému nebezpečí předejít tím, že se tam instaluje zákaz tranzitní dopravy a ve spolupráci s policií se bude kontrolovat, tak si myslím, že se dá velmi efektivně bránit tomu, aby ty kamiony zrovna tyto úseky jedniček, kde by se mohly objíždět, tak aby byly vybaveny touto pasivní ochranou a aby jsme udělali dohodu s policií, aby to aktivně kontrolovala a aby tam ty kamiony nepouštěla. Tak já děkuji. To byla poslední dnešní interpelace, takže já konstatuji, že pro dnešní jednací den jsme ukončili ústní interpelace.
A tím pádem je dnešní pořad vyčerpán. Teoreticky bychom mohli pokračovat, kdyby byla vůle a dohoda, ale já tady nevidím ani sílu. Takže jednání tímto pro dnešek končí a schůze bude pokračovat zítra, to znamená v pátek od 9 hodin, kde jako první bod je zařazen bod 40, vydání poslanců Andreje Babiše a pana poslance Faltýnka k trestnímu stíhání. Děkuji a přeji pěkný večer.